Frázové sloveso to take je o něco těžší než jiná frázová slovesa, protože skoro každé z nich má hned několik významů a dá se použít hned v několika velmi rozdílných situacích. Toto video vám nebude přinášet všechny významy, protože by se vám z nich mohla i zamotat hlava. Místo toho vám přinášíme pouze ty významy, které v USA uslyšíte takřka na každém kroku. Taky se po dlouhém dni někdy těšíte domů na horkou koupel tak jako já? Přijdete domů, hodíte klíče na stůl, nalijete si sklenku něčeho dobrého, do vany nalijete minimálně polovinu pěny do koupele a s blaženým výdechem se ponoříte do horké vody a pak s výkřikem vyskočíte ven a nejraději byste praštili hlavou o zeď, protože jste si v tom chvatu zapomněli stáhnout kalhoty. You forgot to take off your pants. To take off tedy znamená něco si svléknout. Honzovi se velmi líbí jeho kolegyně z práce Erika. Každý den okolo sebe krouží, občas spolu prohodí pár slov a Honzovi trvá celých 6 měsíců, než se odváží pozvat na rande. Erika k jeho velkému údivu přijme a Honza ji vezme do velmi drahé italské restaurace. Druhý den se ho nejlepší kamarád zeptá: Where did you take Erika out last night? Neboli, kam jsi včera vzal Eriku? Takže frázové sloveso to take out se používá, pokud někoho někam vezmeme, třeba na večeři. Když se Anička narodila, nikdo nevěděl, komu je vlastně podobná. Byl to spíš takový malý, vřískající uzlíček, který se pořád něčeho dožadoval. Když ale Anička oslavila první narozeniny, tak to bylo všem hned jasné. Anna takes after her mom with her dark hair and takes after her dad with her dark eyes. To take after tedy znamená být někomu podobný, podobat se někomu anebo být po někom. Takže v tomto případě to znamená: Anička se svými tmavými vlasy podobá mamince a svými tmavými oči podobá tátovi. Když se Jiří stal králem všech zvířat, taky začal všechny komandovat, jako by to byli jeho otroci. Kanárkům nařídil, aby mu každý den přinesli k snídani čerstvou rybu. Opice mu měly dávat masáže 3x denně a u toho zpívat árie. A každý večer se všichni museli sejít a poslouchat Jiřího, jak mluví o svých hrdinských činech, které se vlastně nikdy nestaly. Medvěd Bonifác, který měl Jiřímu každý den zajišťovat přísun přeslazené margarity, se rozhodl, že už toho má dost. Počíhal si na Jiřího za stromem a za jeho chování ho pěkně propleskl. Pak převzal vládu nad všemi zvířaty a všichni žili šťastně až do smrti. Bonifác took over. Tedy Bonifác převzal vedení. Toto sloveso tedy může znamenat převzít vedení anebo ujmout se funkce.